Vytresklo tam atmosféra zloby, závisti, zášti, nenávisti. A tomu, pokud se nám nepodaří postavit, tak nás to jednoho dne sežere. Jak je možné, že když budu brát průzkumy veřejného mínění, 25% až 30% lidí tohle imponuje, nebo jim to nevadí a jsou ochotni dát hnutí ANO hlas, aby pokračovalo dál v těchto restrikcích a umenšování našich práv? To jste potom v těžké pozici, když jste liberál nebo liberální demokrat nebo zastánce liberální demokracie, která mimo jiné říká, respektuj názory a rozhodnutí druhých a výsledek se projeví ve svobodné soutěži politických stran a hnutí. A na straně druhé vidíte, jak velké množství lidí je schopné propadnout tomuto vymývání mozku, které je postaveno ale za prvé na brilantním marketingu, za druhé na velké proměně mediálního světa, kdy si kolikrát říkám, že fantazie nebo hranice fantazie, kterou mám stanovenou, tak se znovu a znovu posouvá a to, co pro mě bylo nepředstavitelné, se stává normou a mnohdy paradoxně větším ohrožením svobody slova není vyslovené slovo, ale zamlčené slovo. Tedy to, o čem se nepíše, o čem se neví, na co se neupozorňuje a pokud si uvědomíte, že lidé žijí své životy a potom názor si dělají na základě toho, co jim média takhle vsunou do jejich domácností, obyváků, ložnic, kuchyní nebo hospod, pak se nemůžete divit, že takovéto procento lidí na to pábení toho krysaře slyší a za tou jeho flétnou nebo píšťalou jsou ochotní jít a když řekne skočte, tak jsou připraveni skočit. Vy jste si velkou mediální pozornost v uvozovkách užil v roce 2015, kdy si pro vás přišla Šlachtova UOOZ. Byl kolem toho velký humbuk, ale dál nějak neregistruju, že by média informovala o postupu té kauzy. Takže vlastně jak to dopadlo, jestli to dopadlo? Bylo to tehdy přece velké klientelistické uskupení a korupční kauza a ovlivňování policejních vyšetřování, tak jsem si to potom přečetl v novinách. Uběhly nám skoro 2 roky a kromě zničených životů lidí se neodehrálo vůbec nic. Co k tomu musím dodat je, že to byl stejný modus operandi, stejný personální složení, jako jsme byli jemu svědky v případě státního převratu v roce 2013. Byl to opět VSZ Olomouc a UOZ, tady to bylo opět VSZ Olomouc a UOZ. A následně se stejné personální propojení objevilo v kauze takzvané reorganizace policie v podobě přímého útoku na policejního prezidenta a snaze ho zlikvidovat. A k tomu nemohu dodat nic jiného, než že tam, kde není odpovědnost výkonu moci, začíná totalita. A jsem na jedné straně zděšen z toho, jak aktivisticky vystupuje pan ministr spravedlnosti v podávání kárných žalob na soudce a soudkyně a jak má hluboko strčenou hlavu, teď nevím kde, kam, a při tolerování excesů a protizákonných a protiústavních postupů orgánů činných v trestním řízení, primárně tedy vrchního státního zastupitelství. Myslím si, že cíl byl splněn. Lidské životy byly zničeny, lidé, kteří měli být odstraněni, byli odstraněni. Podívejte se, skončil ředitel Generální inspekce bezpečnostních sborů. Snaha odstranit policejního prezidenta, té se podařilo zabránit. Výsledky jsme měli možnost vidět ve vyšetřovací komisi poslanecké sněmovny, na kterou minister spravedlnosti a hnutí ANO ukázali prostředníček a řekli, nás tohle to vůbec nezajímá. A masomlýnek mele dál. A budeme lít do té doby, dokud lidé, kteří jsou oprávněni zasahovat do lidských životů, ponesou plnou odpovědnost za veškerou zlo, za veškeré příkoří, které způsobili. A zatím teda tady světlo na konci tunelu nevidím. Vy jste bývalým ministrem vnitra. Pokud Andrej Babiš získá ministerstvo vnitra, co tím získá? A bude ho chtít?
Určitě ho chce. Ty minulé volby pro Andreje Babiše byly volby o jeho budoucnosti. Toto jsou volby o jeho životě. A proto vynaloží veškeré úsilí, aby v nich uspěl a aby uspěl nejen ve volbách, ale aby uspěl i potom v případném povolebním vyjednávání. A jestli mluvím o ohrožení samotné podstaty této společnosti, tak v případě, kdyby došlo k něčemu takovému, tak člověk pak už bude muset jen doufat, že ti jednotliví policisté a celé to ministerstvo a zbytek vlády a parlamentu a společnosti bude dostatečně otužilé a silné, aby se tomu bránilo. Ale nevěřím tomu, protože já, když jsem byl na ministerstvu vnitra, tak jsme ho chtěli proměnit a z významné míry se nám to povedlo proměnit v ministerstvo vnitřních věcí. To znamená od policejní, zbavit ho toho puncu represivního orgánu státní moci. Ale to naším odchodem zmizelo a proměnilo se to stále víc a víc v to, tu kachlíkárnu z dob dávno nebo nedávno minulých. A v rukou ANO si myslím, že bychom se opět vrátili zpátky před listopad 89. Nestane se Ivan Langer těsně před volbami ještě na chvilku politikem a nepomůže ODS? Můžete pomáhat pouze těm, kteří chtějí, aby jim bylo pomoženo. Já z času na čas jsem osloven některými svými kolegy o radu, doporučení, nějakou pomoc a to velmi rád poskytuju, protože já jsem se tady narodil. Já tady žiju, mám tady rodinu, pracuju tady, nemám žádné jachty, letadla, vily a chci, aby moje děti žili tady, abych je tady mohl vychovávat. A já tady chci žít. A takže mým bytostným zájmem je, aby země, ve které jsem se narodil a žiji, tak byla nadále zemí, ve které se cítím šťastně. A v tomto smyslu já jsem připraven a rád pomáhám, rád pomůžu. Ale teď si myslím, že jsou tam lidé, kteří jsou přesvědčeni, že vědí, co dělají. A je fér jim dát prostor, ať dokážou, jestli vědí, co dělají. A pokud se to nepovede, tak pak přijde ta přirozená reakce, že pak se budeme ptát, a členové strany se budou ptát, jestli by to nechtělo nějakou změnu a pokud změnu, tak jakou změnu a k čemu by ta změna měla být. V tuhle chvíli věřím, že ODS uspěje, ale mám tak zatajený dech. Já budu doufat, že se nenaplní váš předpoklad, jak dopadnou volby. Moc krát vám, pane doktore, děkuji za rozhovor. Já děkuji vám a děkuji Fóru 24 za to, že je. A za to, že i když máme mnohdy rozdílné názory, a to tak, že jakože velmi, tak jste ostrůvkem svobody projevu, svobody slova, svobody myšlení a jen si musím přát, aby jsme postupem času z toho exilu v těch ostrůvcích se zase vrátili na velkou, širokou pevninu. Díky. Děkuji.